Já si jenom 2 minutky natáčím. Červnu to budeme mít 120, ještě to je 20. Aha, no to je víkend. Jo, teď já si tam třeba udělám. A záleží na tom, jak budu... Hele, mám já jsem vidět, jak natáčím. Koukej se do té televize. Když jsem tam... Mami, ona je na nádraží. Vidíš, už se rozjela. No. Teďku. Vidíš, jak ji natáčím? Ona mě s tou kamerkou vidí. Mami, až uvidíš pendolino, tak mě zavolej, jo?
Jestli máš tohle, hele, já bych to chtěl v minutě, že ještě zapnutí, já když ti pomění dám na kouření, tak mě kouří 15 minut, proto tam mám tu náplň. Když to nějak, když to dám třeba že to bude kouřit, to taky hodně. Já jsem chtěl 2 minuty a bylo to málo, protože minuty jsou to valilo, si to najdat. Ale to není to problém. A pak bych ještě potřeboval, ale já bych potřeboval ten, aby mě to blikalo jakoby, když to auta na tom jako ty varováky, prostě to blikalo. To znamená, aby to dalo takový to rozhodnutí, já si na to všechny 4 lesky takový, 3 lesky, já prostě jak to dělalo to tam. Ale jako by blikalo, to na to ještě chtěl. To máš něco takové mludo? Ale je to tady taková malá destička, je to stejná. No, destička je stejná, ta právě není. Já bych de facto potřeboval, tak jak si rozsvětluje těch postupných, tak ta leska jedna, když se na ní zadíváš, tak ona si jakoby, samozřejmě je to v milisekundách, jo, ale ona si jakoby postupně rozsvítí a postupně zhasne, když ona neudělá tohle. Tak. No, a tohle já bych potřeboval, ale aby to světlo